je taková docela poprava. Kolba borce, ať je zaměstná. Tady stojí otočené strany. Ale je to můžete dvěhnout. Ale nevím. To tam pokně vidím, že se mě jenom tím borce. A pojď další. Oši. Už je vidím, jsou na pravé straně a malý štít. Jo, vidíš ho v tom okně? Je naproti tobě. V okně. Přebíhají. Jo, vidíme. Tři jsou u zitky. Dostal jsi ho, jo? Já ho nevidím. Pořád je v tom agátě. Jo. Potem. Tady je štít. Zabila si hlava? Ne, tady, napravo. Já se pohlídám. Ty píču, odpaď. Mám, ty vole, z baráku, ty vole. Nejde, nejku! Přesto vám se nemohu pomoci. Ty snajper, ty vole. Jaký už jsi dostal? Snajper mi odsnajperoval. Kde? Přes okno. A kde? Na z baráku nikde. Kde máš trefu? Tady, jsem dostal do ramena. No, nerobila se. Ne. A je tak to, jak je taky teďka plán? To já to hlídám. Jo, jo. Jdu ven. Jo, nebyl, tyjo. Tady je. Sniper. No, v tom okně, ne?
Byla pěkná tefa. Díky, zkusíme to spravit. Jo? Vůbec nejede. Ale máme to proběhlo. Až metr před tím stromem, tyjo. Já jsem po tobě střílel a teďka mě už tam vadilo okno. Ale ke mně to šlo jako docela dost, ale když se nám otevřejí to okolo, to nám však jak jsem slezal, tak jsem slezal. Měnu jináň. Já takhle. Marťo. Brada. Nevím. Tak už to neteče, víš? Jak jsem slezal, to byli pod náma. Normálně. Tak oni se o tam nehli. No točí nepřítele. Co vás trošku natočíme. Máme památku. Ty jo, pěkná ta. Co? Ty jo. Co udělal ty nebo co? Co? Ne? Ne. Já jsem přišel jako první úplně. No. Pěkná boula. Jsem komu ona je docela jako to robustní, že by měla vydržet tady nějaký pád z 10 metrů a tak. Tak snad to přežije, no. Když jsem to neskoušel. Premiér. Dobrý zásah. Co budu dát? Co? A máš to na pěkné? Co? Něco stočil? Jo, než jsem padl, no. Svou smrt, no. To možná by bylo tam vidět i ty kuličky. A tady jde náš snajper. Jaká? A. To Pavel. Když to střílelo z křoví, tak to byl Pavel. Ne, z křoví. Ne, to letělo pozad tady z toho, jak tam byl tým právě. Tam byl Honza s Michalem, pak jsem zašel se štítem do pole. A vy jste ho postřeloval, já jsem tam pak ty zítky jenom, ale jako na to okno jsem moc nestřílel. Jako jsem tam jenom pustil jen tak něco. Možná, tak, že? Tak jen tak strefil dva dny. Myslím, byl Honza. Já myslím, že to, já jsem se na ty kůli ještě díval, takže to myslím, že to letělo z tvé strany právě. Jsi měl modrou na sobě? No. Chodilo to od tebe. No náhoda, já jsem jenom tam pustil. Bacha na ty okna, jo? Jo, jo, držte se na to. Kde jsou? Musíš to poběhnout, aby tě netefili. Pojď. Si počkáme na jaro. Bacha na okno, jo. Bacha na okna, a ti neprostřelí. Jde někde, říkal jsi? Ne, kde je? V chodě? Já jsi žal ob... Tam dole, jak jsme byli tak pod náma. Aha, já jsi žal obchodě, tyjo. Zvon, jak slyšet tak venku, ta vysílačka. Ty mají dole spojený. Moc mi to zdálo. Ty máš sluchátku? Máš sluchátko? Jo. Já mám sluchátko. A jo, to blbý, no. Tak až budeš baráku, bys měl povedl, tak se pak vypíní, protože pak se prozadíš. Máš, dokážu. A teďka se už je klidně nech. To už je, jde mě doleva. Doleva k těm žitkám. Jo, natřeš v tom v patře, v okně. Jo, pojď. Není to, my se skoro vůbec nedávají, neozývají skoro. Nechají si nás přijít blíž. Někde může být rovné, jestli může být třeba i někde tam u toho, kde byl ten štít, víš, tam třeba schovaný. Oni můžou čekat cokoliv, já se tam budu podívat. Aha.
ale je tam jeden, kde prostřed, asi tak třetí okno, je tam schovaný. A kde je ten malej? To tam zůstane, v tom křu. Jo, tak tam zůstane. To je pivo. Jo, slyšíme. To pak? Nic, musím něco vymyslet. To bylo tak, takto. Mají to docela dobře zaměřený tady. Tak běž, chceš na ně střížet jako zapředu, že by šel za ufonem, že by stejně pálil do oken? Že bych tady zůstal sám třeba aspoň, jako odlakoval, odlákával. Se štítem, bych zkusil pak sám. Úplně jako? Bude těžký. Bych chtěl, aby ta pravá strana je tam trošku odlákala. Počkej, zeptáme se Pira. Jo, jak to tam vypadá? Vidíš někoho v těch oknech? Ne, to se tam pírá. V těch dveřích, to bych mohl sundat. Co vidím? Je v tom okně, jak mi tam sundal. Jo? Víš ne? A ve dveřích je taky jeden. Ve dveřích jsem nikoho neviděl. Ale je tam. Asi jo. Byl tam už od začátku. To je na hovno, oni to mají to vaše v okne. A kdo ví ještě, kde je Roman? Jak jsem vykoukl, hned už po mě pálil, tyjo. Pravá strana nikoho nevidím. Jo, vidím. Pravá strana. Jeden. Levá strana. Nevidím. Mám raz, dva, tři. Pravá, levá, levá. Tři. Pak dveře, čtyři. To je blbý. Henky a já jsme u té červené zdi ze zadu. Jo, bacha, jo, oni tam střelí, jo. Mě to bych chtěl dýmovnicu hodit. Má, jo, má dýmovnicu. Hodí to normálně na střed tady. A proběhne to zleva. Musíme to. Jo, máš dýmovnicu? Hodíme to na střed a musíme to, zkusíme to proběhnout zleva. Jinak se tam nedostaneme. Hodí to? To hodí to pro někým dveřem. My to už celý vyšli. No tam nedohodím. Já to, já nejsem to bude hodec. Raveno. Bude dýmovnice za půl minuty. Nedohodíš to tam? Jo. A bacha tě nedostanou, musíš se pořádně rozpřáhnout. Jinak hoši jo, hoši ještě, počkejte. Chlapi, no? Pak když vyběhnete, naši jsou hned zadu tam jsou. Už to obešli celý, naši tam jsou jo. Abyste po ní nestříleli. No, tam je to na piču, ale. Kam to letělo? Na pravou. No to je jenom vlastně mohnout. Uvidíme, uvidíme, jak vám to bude. Bacha, bacha, už přijdu. To vypadá. A jde to pryč. Naši taky, ty vole. Naši taky hážu dymovnicu. Moc sám. A pěkně to hodili, pěkně to hodili. To já jsem říkal doleva, k tomu chodu. To je na hovno, tyto to. Takhle půjdu ufona. Teď by se to dalo, ale. Tak? Jo. A to, tady je to odkrytý celý, bacha je tam v tom okně, jo? Ty nahoře je v tom blivém okně, nad tím, nad těma dveřma. Nad těma dveřma je tam. Proběhneme. A tady to není vůbec krytý kouřem. Jdeme, ne? Tak jdem, tak zavolte, já jdem. Tak zavolte, já nemám, já vezmu štít. Wow. Pěkně, pěkně. Já jsem dostal.
Je tam to okně? Okně na vrchu. Jo. Podívej si. Tyhle, to je to lidka. Tyjo, to bylo úplně těsně. Třeba už tam není. Co? Třeba už tam není. Tak? Se podívá. Podívej se, já tam nevidím nic. Nejsme, jsme tady u toho stromu, vole. Je tam, tyhle. Ale je tam náš, Jera. Pořád tam je? Vidíš, jo? Nevidím pokně. Jo, teď jo. Je tam, no. Je pokně nalevo. Musíme tam dostat, jo, nás to nepustí. Tak, Jero, dělal se z okna na tebe. Au, mám, piče. Napijo, na, štít. Ale my jsme se tam dostali a tam už bylo poslední okno, víš? A já jsem ho hlídal. A je našli patron. Já jsem dostal i přes štít do nohy. Já jsem tam lehl do trávy. Já jsem měl krásně ty okna, my jsme tam ostřelovali. Ne, nám to leví, nám dělal problémy. Ty ostatní ne. To bylo dobře vymyšlený, ti šli tam od tam. A proč myslím, že půjdu za nima nahoru? Nevím jestli. Můžem, no. Reuters! Nestřílec, tam je já! Reuters! Tam je já, nestřílec! Reuters! Ty vole, můžeš. Už byl tady, tyhle. Máš rec? Mám. Nahráváš? Dostaneme se tam k ním až, půjdem k ním. Dobře na ní zařvali. Zkus to. Jo. Hapně, střelíte. Kamera! Kamera, můžem tam? Nestřílet, procházíme, kamera. Procházíme. Nestřílet. Reuters. Nezavolá. Nezavolá. Reuters. Jada. Ty vole. Teď to kapetom povazu, ať tady vám nezavazím. Co to bylo? Procházím, kamera. Je to bude ostrý trošku. Když budeme mít stejný dva záběry, budeme mít. Mně se domů nechce zadíma, on tam jsem moc připravený. Acha, výbuch. Mám to červený? Máš čas? Jo. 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 No, dolů už nepůjdu, dáme to moc hosty. My jsme moc připravení, víš? Mají taky spouště. Thank you.
Nic, kolem tam není. Tam pak zajímá. To tam až proběhne. To bude čistý. Na schodech kamera! Schody kamera! Kamera! Nesmíme! To je hrozný, ty schody. Můžu tam něco bránit. A tak to není dobrý, tak to vyběhne, ne? Že by otočený, by tě to nesestřelil. No, měl vědět. Možná. Je dobrá kamerka. Jo? Zvědavě, co tam bude, nějaký záběry. Čeká, zkusím. Projdeš. Kamera, můžu jít? Papi. Procházíme. Jdeme. Nestřílet. Jau. Hajzle. Nestřílet. Bojíme, ale... Je tam, tam je Staňa, tam na mě koukal. To dva ne, no. Teď dva na jedno. Aha. Tak ti váleční reportéři, že? No, rojte. Kolik ti to mají o streama, no. No, tady bych nebyl. Jo, ale tam zažveš kamera a nikoho to nezajímá. Jako. Jo, no. Ale právě naopak. No. Jo, pojď. Já jsem byl tady schovaný. Ach, to si, nebo ne, nevím to. Já jsem byl tady schovaný a jak jste vyhodili, tak jsem běžel, ne, schoval jsem se do trávy a měl jsem ho krásně na mysli a střílím a nic. Já jsem byl tady, jste to prošli. Já jsem byl tam, to... Jdeš tam? Nejdu. Říkám, jsem mu tam nevůplec. To by mu to kazil, víš? Tam. Ne, tam už oni jdou takhle a on míří tak, takže... Už jsme to neprolezli. Ten mladý byl za mnou, ten byl v těch keřích. Uh-huh. Ale že to neprostřelíš, já jsem byl pod tím stromem a měl jsem ho tady pokrytý. A posílal, jak jste šli, jak jsem jim to tam posílal, oni nemohli ani vykuknout. Ani nemohli vykuknout, ale ten nás tam kosil právě z toho okna. No, no a toho jsem tam bušil. Tím pádem jste proběhli. A jak jsem vyběhl, tak mě sundal tam úplně z toho levýho. Jo? No. Jo. Pech. Já bych ho sundal, já jsem o něm věděl, ale nic, ani jedna. A tady si nemůžeš přijít. Čistě, když se na to bude chystat, tak rychle si dobíjá. To byla chyba. To byla škoda hlavně. Počkej. Takže dostali. On to vyhrál víc snad. Hezky. Tak jsi poslední, že? Poslední? Nejsou poslední. Nebo nevím o tom. Mně se zdá, že jo? Že už je konec. Aha.